Takže zdar, já vás vítám u nového Farlogu. Dneska jsme opět na farmě Pavlík a Jirka mě poprosil, jestli bych nešel vozit hnoje, jakož tady mají moc potřebu vyvíjet hnoje. Jakož mají hlubokou podestilku, tak to vyváží jenom jednou za pár měsíců. Takže to nastalo právě teď. Takže jak už si můžete z minulých videí pamatovat, tento krásný traktor John Deere 7250R. A zase máme dvouosý návěs od značky Krampe, konkrétně Krampe Keeper 700 s nuceným řízením. Takže to je taky parádička, nemusíte vůbec starat o natáčecí nápravu. I když se trošku tady omezený oproti klasické verzi raidem, že to nemůžete vzít úplně do raidu, jakož tam je ta písnice, která pak díky který se pak natáčí ta náprava vzadu, takže kvůli tomu nemůžete jít dole do raidu. Mě tady krásný kloubový nakladač od značky GCB 427 v letkový výbavě na krásných pořádných balónech. Takže ona to nás zloží, já si myslím, že tam je tak 4-5 lžic a jedu, jo. Za stolik se to nedává, on ten hnůj je těžký. Není to nic suchý kor, ještě jak teď prší kolik dní, takže to je krásně nasáklý vodou. Takže taky nic extra, ale momentálně tady na sobě sučeně prší, dá se říct, každý den. Takže na poli se nic dělat nedá, takže se takhle aspoň vyváží hnůj. Já jsem tady vlastně jezdil naposled na směskách, to už jste vlog viděli, to byl vlastně vlog po dlouhé době. Já jsem dával na Instagram otázky a nebo otázky spíš, jestli máte nějaký dotaz, tak se klidně ptejte, tak tam psalo hrozně moc lidí a překvapilo mě ty otázky a že jste chválili můj tvorbu a že jedna slečna, nebo spíš paní už tam psala, že každý den, když přijde její kluk ze školky, tak se ptá, jestli je nový video, takže to mě jako zahřálo u srdíčka, že takhle ten kluk žere ty videa, nebo že se mu to prostě jak líbí. Bohužel to nemůžu vydávat často, jak víte, dělám, už nejezdím s traktorem, takže bohužel to nejde dělat tak často, jak bych chtěl, ale pokouším se to aspoň nějakým způsobem vám to vynahradit a uvidíme, co bude dál. Bylo tam hodně otázek, tak po dlouhé době bych, co tam mám v hlavě, tak na mátko, jak se někdo ptá, jestli mám vysokou, tak nemám. Mám akorát opravdu zeměcký strojů, což je učební obor tříletej. Na výšku, nebo na nástavbu na dva roky jsem nešel, ani jsem jako to nepřemýšlel, protože jsem prostě věděl, že chci dělat zemědělství traktorem, ale pak jsem prostě jako člověk by nečekal, že bude pracovat u firmy a bude pro ní fotit a natáčet videa. No. Takže tady to je takhle, že člověk nikdy neví, kam ho testy zavedou a kolikrát k tomu nepotřebuje ani vejšku a podobně. No. Ale tím samozřejmě vás nenabádám, abyste to nedělali, abyste nestudovali. Naopak, pokud můžete, tak určitě využijte ty možnosti toho studování a různý praxe v zahraničí a tak, dokud můžete, protože jak už si jenom zvyknete na to, že konstantně nebo spíš pravidelně máte příjem z toho, co děláte, tak už se vám pak do té školy nechce, jo? Abyste si třeba dodělali vysokou nebo tak. Neříkám, že každému, ale mně se to rozhodně teda už nechce. Takže dokud můžete, tak studujte, protože co se týče zemědělství, tak studovaných a chytrých lidí tady málo a těch, co to opravdu rozumí, jo? Těch je málo. Těch je opravdu málo, takže z toho nebojte toho studia, abyste do toho. Jinak jsem já dělal školu ve Světlí nad Sázavou. Tam asi toho mnoho lidí z vás zná, Světlí nad Sázavou, je to i Songu. Výstavcí zámek, že? Takže takhle. A dále tam bylo, jestli budou často fádlogy, to už jsem vlastně říkal, že bohužel mám to nemůžu to bohužel splnit, i když bych chtěl. Takže to bohužel splnit nelze. I když bych jako moc rád bych vám to splnil. Už jsme pomalu teď, i máme málo
Ale už to je lepší, už tady je víc místa. Ale už se pomaličku. Tady teď je mokrý. A jedem. No, hodně to je namoklo, takže bohužel jsou v tom trošku takzvaně sračky. Trošku mokro, no, ale musí se to vyvíjet na pole, protože jakmile bude sucho, tak určitě budou chtít jet nějaký další věci dělat, tak ať už tady dělají brambory, že jo, Farma Pavlík dělá brambory, takže to je jedna z věcí, kterou už je budou chtít dělat. Nevím, jak jsou na to s kukuřicema, jestli ještě už je mají, ale myslím si, že ještě nemají. Takže to bude další věc, kterou budu chtít dělat. Samozřejmě set nějaký ozimy, už pšenici, nebo jestli budou mít nějaký žito, a i když to už by pomalu teď mělo být v zemi. Ale navzdory těmhle podmínkám, které tady panujou teď, tak to prostě bohužel není možný. Jo. A už to trošku jinak váží než scénář, jo, ten scénáří, ten systém, tak to si s tím jenom tak hrál, to ani pomalu necítil, ten návěs, ale ten už je trošku těžší kategorie. Jinak bych chtěl ještě pozdravit pár lidí, Luka z Kobrle, zdravíme, dále Luka Sagro, Andrej Firbe, Kouba Chládek, Aleši Zdar. Zajím všechny fajn lidi a Leše. Takže to. Takže tady jsou furt takový přehánky chvilkama, jo. Chvilkama je hezky, chvilkama prší, jo. Takže to ono. Jinak bylo tam hodně dotazů, jakože jestli bych se chtěl posunout jakože ještě k jiný firmě, jakože co se týče natáčení. Já jsem otevřený spoluprací nebo tomuhle, samozřejmě já problém nemám s jakoukoliv firmou, dá se říct, spolupracovat, ať už na videích nebo na čemkoliv. Je to každá spolupráce otevře nějaké nové možnosti, takže to je určitě fajn. A i ten rok v tom Bednáru, jako změnil mi hodně pohled na to, jak tvořit videa. Takže jako ten, já myslím, že ten dřív jsem to fotil nebo točil úplně jinak, než to točím teď. Jo, teď se hodně zaměřují fakt na tu práci toho stroje, jak to za ním vypadá, jak ten stroj vypadá. Jo, protože prostě... Aby to fakt vypadalo hezky, no, ale neříkám jako zase některý, aby každý traktor byl vyšperkovaný, náleštěný, tak to prostě tak nejde vždycky, jo, ale na to produktivní focení to prostě je potřeba. A... I díky tomu prostě měním pole na to, jak natáčí videa, no. Co by tam ve videu být nemělo, nebo prostě tak celkově. Fakt teď jako si dávám hodně záleží na to, aby tam byla vidět v tom videu ta práce toho stroje, no. Ne, vždycky to samozřejmě jde, ale dřív jsem se zaměřoval na to spíš jako na celek ten stroj, jako celek ta souprava. A teď se fakt jakože třeba soustředím na ten konkrétní stroj, no. Jo, vidíte? Sám to cítí, no, cítí to. Pak tam byly otázky ohledně Spinar Farmu kanálu, kde my nahráváme videa z Farming Simulatoru s klukama. Pokud ještě někdo nemáte odběr, tak tam běžte Spinar Farm na YouTube, dejte nám tam odběr, můžete být členama. Bohužel teď tam nevydáváme, protože bohužel v létě prostě, nebo přes tu se hlavní sezónu prostě nemáme čas tolik toho času, aby jsme byli u počítačů, aby jsme společně něco natáčeli. Ale já věřím tomu, že přes tu zimu zase začneme tvořit nějaký videa, hlavně videa s fanouškama, který máte tak oblíbený, který se vám tak líbí, a je to takový krásný spojení s tou komunitou, která nás podporuje, takový poděkování, že si s námi vlastně můžete zahrát. Jo, hrajeme tam většinou v 16 lidech, zatím musím zaklepat, že tam vždycky přišli fajn lidi, nikdo, kdo by tam dělal nějaký zbytečný bordel, nebo to se ještě nestalo, za to jsem moc rád, za to vám moc děkuju, že jste slušný, že jste normální, že máte přijete zahrát, některé mají fany i fajn pokec, takže jsme určitě všichni tři, Savka, Kubič
a já jsme rádi, že vás to baví a mrzí nás, že bohužel vám teď to nemůžeme natočit nebo něco natáčet. Všichni se na to už moc těšíme, že zase bude ta doba, kdy bude prostě všichni budeme doma a budeme tvořit nějaký obsah. Přemýšlel jsem nad tím, že jelikož mám taky TikTok, tak ať už na ten hlavní účet nebo na ten druhý účet přemýšlím, že možná bych, ne že zaměstnal, ale někoho možná najal, aby mi dělal nějaký sestřihy z těch videí, protože co si budem povídat, já už to mám fakt moc, fotky, videa a ještě do toho práce. Takže se velmi často stává, že sice prostředím celý den u počítače, ale dělám to hodně do práce, pak ještě do toho mám nějaký svatby nebo nějaké spolupráce. Takže přemýšlím, že bych si možná kdybych tady měl někoho šikovného, kdo umí dobře zprogramovat a bavilo by ho něco pro nás sestříhat, takovýhle nějaký krátký shorty na TikTok. Samozřejmě ne zadarmo, to vůbec ne, protože vím, že ten čas něco strávený nad tím stojí, takže to určitě ne zadarmo. Tak uvidíme, no, třeba se někdo najde a když budu spokojený, tak se může ta naše spolupráce rozšířit. A jedem. Tak, řepka zasetá, hezky roste. Jak vidíte, mokro, jo, všude mokro. Já mám za to, že včera napadlo jak 15 mm u nás, ten den předtím 20 mm. Takže těch srážek, tady teď je hrozný kvanta. Prakticky se na to pole nedá ani vjet. Třeba na straništi, jo, to je v pohodě, ale kdybyste měl oračku, tak myslím, že byste měl problémy už. Při takovýhle srážkách, co jsou tady a tak. Je pomaličku, aby nás to někam nehodilo, nesklouzlo. Radši pomalejc, ale bejt tam potom, no. Jinak jste si určitě všimli, že máme spolupráci s Michalem Horákem, ale to už my už máme dlouhodobější. Takže určitě naskočte na Michal Harvestlav YouTube kanál, dejte mu tam odběr. Jsou tam videa, které jsem mu vlastně zpracovával já. Máme tam i společně svůj první rozhovor. Určitě v tom budeme pokračovat, takže další rozhovory budou, takže určitě dejte i odběr, sdílejte, komentujte. Budeme rádi, když se na to podíváte. Je to zase trošku jiný formát, než jste na to všechno zvyklí. Takže potřeba furt něco tvořit. A tak, takže já si té spolupráce vážím, Michal je velice skvělý člověk, s kterým se mi velice dobře spolupracuje. Máme na mnoho věcí stejný pohled, a což je správný, takže člověk by měl spolupracovat s těma, který mají stejný pohled na tu samou věc jako on. Samozřejmě není to pravidlo, ale podle mě je potřeba, aby člověk měl na tu stejnou věc, nebo ten stejný pohled na tu stejnou danou věc, aby to mohli dále rozvíjet. Takže tímto tě, Michale, zdravím tě, bez tak na to teď koukáš v kanceláři někde v noci, určitě, je mi to jasný, protože ty pracuješ furt dlouho do noci a přitom si pouštíš nějaký videa, takže tě zdravím. Člověka 70, to tady jako běhá borec 70 km hodině, jo, ty vole, dobře on. A jeden, teď se budem ploužit do toho kopečka, jo, tam docela máme nějaký náklad v tom návěsu. Takže takhle, no, co se týče techniky, tak kdyby se vás někoho zajímalo, co má za techniku, tak mám fotoaparáty bez zrcadlovky od značky Panasonic, konkrétně Panasonic Lumix GH5 a G9. K tomu mám objektivy 12-60, 2.8. Dále tam máme ještě 50-200 Sigmu, pak tam máme dále Sigmy, to je 16 pevná 1.4. Pak tam mám Sigmu 18-35, to je 1.8. Ne, kecám, to je 1.4, tak. A dále tam máme Sigmu 50-100 a to je taky 1.8.
Když možná si to pletu, že to jsou 1.4 oba, ale teď bych nejrad kecal. Dále, co se týče firemní, tak mám ještě vlastně Sony A7 trojkovou. K tomu mám objektivy 24-70, 12-24 širokouhlej a 70-300. A to je taky o té označky Sony. Mavica 2 Pročko mám drona, jak svůj, tak i firmní, opravdu totožný. A co se týče outdoorových kamer, taky GoPro Hero 7 a GoPro Hero 9, na kterou právě natáčím tenhle fádlo. Takže takhle. Hodně se ptáte, jestli bych dojel za váma, nebo respektivě, jestli je s tím jako jen tak, že mi někdo napíše, nebo to. Většinou buď jezdím za kamarádama, nebo za těma lidma, který znám, který ví, že jezdí s nějakou technikou a třeba napíšu, že tady jezdí s tímhle zajímavým. Nebo jestli dozvím, že je nějaká nová technika někde, tak si nějak zjistím kontakt. Pardon? Když si zjistím kontakty. A pak dále už jedu. A nebo jako většinou se stává, že někdo napíše, hele, jezdím s tímhle, jestli bys nechtěl přijet nafotit. Pokud je čas, tak jedu, v tom nevidím žádný problém. Jsem rád, když mi jako napíšete, že jezdíte s tímhle a s tímhle. A že když je čas, tak já přijedu. Ne vždy samozřejmě to jde, jo, to prostě nejde vždycky. Ne vždycky to samozřejmě jde, protože ten čas je velmi omezený u mě. Bohužel. Takže to no. Ojojoj, co pak nám tady jede, vápno? Počká tam, počká, tak je to dobrý. Počká, tam je to dobrý. Challenger, to už je nějaký starší kurník. Nevidím, ale už vidím, už je Iron. Akorát to krásně vyšlo, že takový zatáčce hezký, že tady musíme pomaličku. Tak. Jinak kdyby tady byla nějaká obsluha, která by se mnou chtěla udělat vlog, tak mi napište třeba na Messenger nebo na Instagramu. Na Instagramu můžeme se domluvit, pokud byste chtěli, protože myslím si, že ty obsluhy vám předají víc, než bych teď tady něco jezdil někde já. Což samozřejmě já natočím, když někde pojedu, to bez pochyby. Ale myslím si, že ty obsluhy vám předají daleko víc. To je s tím stroji jezdí dlouho, nebo prostě už mají s tím nějakou zkušenost. Takže bych byl rád, když by se někdo ozval, něco bychom natočili. Ať už z kombajnu, z řezačky, z čeho, dá se říct prakticky z čehokoliv z těch strojů zajímavých, nebo i mají z nějakých normálních strojů, to není problém. Myslím, že mý fanoušci nebo sledující ocení, dá se říct, skoro každý stroj, co bude na Farlogu. A za to vám chci hrozně poděkovat, jo, děláme to déle než 3 roky, tyhle vlogy. Máme skoro 100 dílů a vy na to furt koukáte, já vám za to moc děkuju. To je mnoho lidí, kteří píšou, že tady jsou od prvního vlogu nebo od 10. A ani mi nepřijde, že ty vlogy děláme 3 roky, jo. Protože to je prostě jako fakt strašná už doba, jo. Začínal jsem ty vlogy, kdy jsme dělali v Kroulice.
A prostě bylo to fakt jako hrozně fajn, ty lidi, sledovalo to hodně lidí. Začal jsem s tím jako jeden z mála v Česku, samozřejmě byl ještě třeba Zbyněk Hruda přede mnou, který dělá lesácký vydat, jim do těch Zbyňku zdravím. Pardon, Zdeněk, nebo myslím si, ale moment, tady bych křivdil, takže to musíme hned napravit, moment, já jsem dneska nekoukal na video, jak dělá Trajezetora. A moment, tak musím jít na. To ne, tohle musím napravit. To nejde takhle. Zbyněk Hruda, správně. Takže tímto tě zmínku zdravím. Nevím, jestli to na to koukáš. Myslím si, že spíš ale ne. Otevřem si zadní čelo. Ale je to fakt už nehorázná doba, kolik let už tvoříme tyhle vlogy. Bohužel byla změna práce. Otočil se mi, dá se říct, život o 180 stupňů. Ale nebudu lhát, chybí mi tohle ježdění, no. A já sám sobě si nevylučuju, že někdy půjdu zpátky na traktor, protože na jednu stranu proč nejít zpátky, že ta práce prostě mě baví a tak, ta práce mě baví, stojí kolem toho fajn lidi. Takže všem moc děkuji vám moc, jsem rád, že se vám ty videa furt líbí, ať už sestři nebo tyhle vlogy. Hodně lidí si myslí, že jsem začal asi vlogama, ale to není pravda, vlogy jsem dělal teď poslední 3 roky. Ale v těch předešlých 9-10 let, nebo 9, spíš 7 let dá se říct, 7-8-9, no. A prostě zbylých předešlých 8-9 let jsem prostě dělal normální sestřihy, jo. Takže, ale chápu, že někdo mě sleduje prostě od té doby, co dělám fanlogy a mám je tak zafixovaný, což je jako naprosto v pořádku. A díky tomu, že jsme tady. A tady vlastně díky vám všem, jo, že se ty fanlogy tak rozmohly a že začali natáčet víc lidí v Česku, je vlastně díky vám, co to sledujete. Díky vám si prostě lidi řekli, hele, je to zajímavý, jdem to točit. Takže já myslím, že vám patří největší dík za to, že to sledujete a že díky vám jsme my tam všichni, kde jsme. Že nás sleduje tolik lidí, kolik nás sleduje. A právě díky vám. A díky vám jsem prostě v Bednáru, protože vy jste byli můj motor celý roky a furt se stále. A když jsem si dneska četl ty videa, ty zprávy na Instagramu, tak jsem byl úplně z toho dojatý. Takže jo, já vám moc děkuju, že jste sledovali tenhle fadlog. Určitě dejte koment, pokud vás to video líbilo, tak určitě dejte koment, sdílejte, lajkujte. Můžete tam i finančně podpořit, pokud chcete, můžete nakoupit merch na www.farfan.cz. Já vám děkuji za sledování tohoto videa a u dalšího videa se mějte a star!